pryč, nebo na tě vezmu bič. Nesu smrtku zelenýmu štvrtku a tu smrtku odnesu, nové léto přinesu. Zimo, táhni pryč, nebo na tě vezmu bič. Vynášení smrtky. Smrt plave po vodě, nový líto k nám jede. S červenýma vejci, žlutejma mazanci. Jaký je to mazanec? Bez koření, bez vajec. Fiala růže kvésti nemůže. A žij pán Bůh z nebe pomůže. Svatý Petr hřímá. Dá nám flaši vína. Abychom se napili. Pána Boha chválili. Vidíš, náhodelně šalo spát. Ano, už ta zima odchází. Zima už odchází úplně pryč. Až nám schoří mořena, přineseme jaro do vsi. Už se jí rozpadá tělo. Celá zima odchází pryč. Už je jaro? No, už je jaro, ano. Zima odchází pryč a jaro se nám vrací do vesnice. A Morana už odplouvá pryč.